pravá 5, do levé 1, tyč ne. 200. Levá 7, ne tyč. Levá 7, ne tyč. 50, pravá 5, ne tyč. 50, levá 6. Čtyřka, pravá 1, 80. 400, pravá 1, 80. Pravá 3, přes horizont do levé 1. Teď pravá 3, do levé 1. 80. Levá 3 minus, do pravé 1. Ten strom maká. 50, pravá 1, do levé 3, přes horizont, kam málo. Do levé 1, přes horizont, 80. Horizont vpravo drž. A z toho levá 4, dlouhá. Ne, tyč, tyč. Pravá 1, přes horizont, do pravé 1, přes horizont. Váže levá 4, ne kámen. Pravá 1, do pravé 2, přes horizont. Váže levou 1. 50, levá 3 přes horizont, vyhazuje, bacha. 80, pravá 1, drž. A 150, bude pravá 5 přes horizont. Pravá 5 přes horizont, 80. Pravá 1 s brzdou, do levé 10. Levá 3, mínus, ne tyč, 80, pravá 1, 50, levá 1 a 50, pravá 7, ne, svodidla, bacha, bacha, stoj, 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 ty pičo, zastavujem, jo, tam zastavíme, dobré, můžem, oni to zastaví, ne, nevím, jeď, jeď, kolik, 50, teď nevím, kde jsou ty, no. 50, levá 5, dlouhá. Levá 5, dlouhá asi. 100. Levá 2, ne. 50. Pravá 7, nebo něco. 7, ne, tyč, tyč. 100, pravá 1. Jo. Do levé 4, moc dlouhé, ne, tyč, tyč. Pravá 4, moc dlouhá, ne, tyč. Váže pravou 1. Ano, to jo, no, pak no, bordel. Váže pravou 1. Ještě. Z toho levá 3 plus, ne tyč. Ne tyč. 50, levá 5, ne tyč. Levá 5, ne tyč. 50, pravá 1. 100, pravá 2, ne tyč. A 80, pravá 5, ne tyč. 2 a 80, pravá 5, ne tyč. Do levé 2, ne, tyč, tyč. 80. Levá 1 přes horizont, ne, tyč. A 100. Pravá 5 minus, ne, tyč, tyč. Váže levá 1, do pravé 1. Do levé 1, ne, tyč. A 200. Levá 7 dlouhá, ne, tyč. 50, pravá 4, ne tyč. 50. Levá 8, odboč. 400. Pravá 1. 500. Pravá 1 a 100, pravá 2, kat, do levé 1. 100, levá 3 s tím stromem, bacha. Do pravé 1. Váže pravá 1, do levé 2 přes horizont. A do levé 1 přes horizont, 80. Horizont drž pravo. A 80, levá 4, dlouhá, ne, tyč, tyč. Váže pravá 1 přes horizont, do pravé 1 přes horizont a levá 4 kámen, ne.
Váže pravá jedna. Doprava dva přes horizont. Váže levou jedna, ne. A váže levá tři vyhazuje. 80. Pravá jedna drž. 200. Pravá pět. Váže levou jedna. Pravá pět. Váže levá jedna. Pravá jedna za balík. 50 horizont středem. Do balík. Už jedem ven. Horizont středem. 50 pravá, 3 do levé, 1 do lůkat. Levá 1 do lůkat. Váže levá 1. 50 levá 1. Do levé 1 přes horizont, váže pravou 1. Levá 1 přes horizont, váže pravou 1. A 50 levá 4 dlouhá, ne, ty 4krát. Váže pravá 3 minus, ne, ty 4krát. Ještě. Váže levá jedna přes horizont a 100. Levá jedna s brzdou. Do pravé 6 netyč. Levá jedna s brzdou, do pravé 6 netyč. Váže pravá 3 netyč. 100. Levá jedna. Do levé jedna probrzdí. Váže pravá 4 minus. 100. Levá 8, ne, tyč 3krát. Do pravé 2 minus, ne, tyč. 50 zhub. 80 levá 2 tyč. 50 baka, levá 1. Drž, 150 horizont s brzdou, do levé 5. 150 horizont s brzdou, do levé 5, ne, tyč. 80, pravá 7 dolů. 80. Levá 7. Do levé 1 přes horizont a ne tyč. 100. Levá 10. Levá 10, váže pravá 1 přes mostek. Váže pravá 5 a 50 cíl.